Čechům narostly dluhy, hlásá tady titulek jednoho média. Ano, skutečně dluhy lidí stouply na konci lonského roku meziročně o 110 miliard korun. Navíc horšuje se platební morálka, zejména u krátkodobých úvěrů. Nesplacené dluhy stouply o 1,4 miliardy. A co je nejhorší, u nejmladší generace ve věku 15 až 24 let se potýká s nesplaceným dluhem ve výši 1,3 miliardy, což je nárůst o 13 A proč to tak je? No protože vláda na lidi kašle. Všechno zdražuje, podporuje inflaci a teď nás všechny zdaní. Za naší vlády úspory obyvatelstva stouply o 900 miliard protože my jsme vždycky všechno dělali, aby lidi měli lepší život. A v životní úrovni jsme taky předstíhli Itálii, Španělsko. Teď ve všem klesáme. Bohužel.